Ahoj krásky, vítáme se dnešního videa. Dneska to bude zase tagovka, kterou jste si psali a bude to tagovka s názvem This or That, neboli tohle nebo tamto. A já jsem si našla teda otázky v angličtině, tak a jich tam nějak extrém moc, takže já se svůj věnovat jen těm make-upu, nechtech, fashion mě nezajímá, vlasy, no. Asi tak. Takže jdeme na otázky ohledně make-upu. Takže tam je prvně. Tvářenka nebo bronzer? No, za mě určitě bronzer, protože s ním vždycky dobře vykonturuju vlastně ten obličej. S tvářenkou toho moc nenadělám, to jenom jakože nevypadám tak mrtvolně, ale bronzer prostě si dám vždycky, stačí mě třeba na tváře, na čelo. A mně mi to stačí. Lesnarty nebo rtěnka? No, já radši teda lesky na rty, protože rtěnky podle mě prostě nejsou tak hydratační jako lesky na rty. Prostě oni jak jsou mokrý, tak mě to prostě vyhovuje víc. Vždycky mě to tak vyhovovalo víc. A vždycky jsem byla ujetá na ty lesky na rty, teďka najednou jako kupuju rtěnky, nevím proč. Protože já si přesto stejně dám lesk na rty, takže lesk na rty je vždycky záchrana. Místo jeleního loje si ho třeba dám. Rtěnku ne. Oční linka nebo řasenka? Určitě řasenka, jako já bych vypadala jako blbec. Kdybych si dala jenom oční linku nebo jenom waterline, nebo prostě vypadala bych hrozně, když mám světlý řasy, tak jako kdo má tmavší řasy, budíš, jo, ale já rozhodně ne, takže za mě určitě je jenom řasenka. Protože, jako, když mám řasenku, tak vypadám jako člověk, když jenom linku, tak pořád vypadám blbě. Můžete vidět v tom videu, jak jsem dělala ty linky. Že bez řasenky to fakt nebylo ono. Make-up nebo korektor? Tak jako, vystačím si v obojím jako samostatně. Ale korektor mě asi zachrání víc, když třeba nechci si dávat přímo make-up jako přes celé obličej, tak jenom na nějaký místa pod oči, pupínky a tak, tak to zakryju korektorem, takže to asi korektor. Neutrální nebo barevné, přirozené nebo barevné oční stíny. Já teďka jako preferuju hodně spíš ty přirozený, takže jako barevný s těma si jenom hraju, ale když už mám někam jít, tak mám jenom takovýhle prostě takový zemitý odstíny jenom, takže jen, tam je neutral, takže přirozený. Teď tomu nerozumím, tak přeskočím. Štětce nebo houbičky? Rozhodně štětce. Houbičku používám jenom na korektor, ale vystačím si i štětcem, takže rozhodně štětce, na všechno ostatní používám štětce, houbičky jsou na prd. Nechty. Takže teďka otázky ohledně nechtů. Tak to je taková americká otázka. Tak to vynechám. Dlouhé nebo krátké nechty? Rozhodně radši mám dlouhý nechty, ale jako mě prostě nevyrostou, furt se mi lámou, takže snad dlouhý nechty nikdy mít nebudu, prostě se mi furt lámou, je to na prd. Ale teď jsem mi dobře zarovnala, tak je nechám zase asi pověru, že mi chcem vyhlasnit zase zlomit. Ale jinak jako vybírám si teda dlouhé nechty. Přírodní nebo umělé nechty? No, tak rozhodně přírodní, asi nechci fakt ničit nechty těma gelovejma nebo takhle. A protože já si navíc nechtama ráda hraju. A prostě mě to baví a s těma gelovejma by to nebylo ono. Světlé nebo tmavé barvy laku na nechty? Já světlý laky na nechty fakt nemám ráda. Já prostě ráda ty výrazný tmavý barvičky, takový prostě, no tak tady to je zrovna jako světlejší, nebo ale je to výrazný, ta konečná barva je výrazná. Ale bílá mi přijde prostě taková jako výrazná, jo. Ale nemám ráda takový ty narůžovělý, tak to prostě se mi nelíbí.
Kytičky nebo bez kytiček, cože, co to je za otázku? Kytička má, mám srdíčka, tak si raději jako radši ozdobičky. Asi myslím, jo, jako tělo mě nezajímá, fashion mě taky nezajímá, že teďka. Takže vlasy. Kudrnaté nebo rovné. Na sobě mám radši... nevím, no, radši rovný. A teďka, když mě to poslední dobou nějak jakože drží a ani si je nerovnám, tak jsem ráda. takže... Teďka preferuju ty rovný, no. A kudrnatý, mě se s tím nechce kudrnatit. takže rovný. Drdol nebo culík? Prostě drdol, protože když mám culík, tak prostě mě vůbec nevynikne obličej. Mám ještě navíc ten culík mám hrozně splácnutý, jako i takový hnusný, jako zdechlej hrozně. Takže radši ten drdol, který mi vlastně na té hlavě udělá jako parádu, jako něco většího, než takový nějaký povadlej culík tohle. Pinetky nebo, což je butterfly clips, nějaký sponky s motýlkama, no tak motýlky fakt nenosím, takže rozhodně pinetky, no perka, no. Lak na vlasy nebo gel? Gel nepoužívám, tak jako kdybych měl krátký vlasy možná, ale jako nevím, co bych dělala teďka s gelem na vlasy, takže rozhodně spray, lak na vlasy. Dlouhé nebo krátké? A chci dlouhý, ale líbí se mi i hrozně krátký, jako vlasy, ale asi ne na mě. Takže u sebe dlouhý, ale už rostou, vidíte, jak mi už docela povyrostly. Světlé nebo tmavé? No, radši bych chtěla tmavý, ale nechce se mi furt barvit a tady to ke mně jde víc, než ty černý, co jsem měla. Ale chtěla bych to zase, už mi ta barva zase strašně vybledla, takže bych chtěla nějakou světle hnědou, úplně takovou oříškovou, nějakou tmavší trošku než tohleto, takovou tmavou blond, světle hnědou, něco takového. Patka nebo ofina? Patka, ježišmarja, ofinu, už nikdy. To bylo tak nehorázně děsný na udržbu. Prostě foukl vítr a hned z toho mám nějakou přehazovačku divnou. Nebo se mi to takhle rozfouklo, že jsem z toho udělala takovou mařenu. Takže to fakt nevím. Ofina je děsná. I když jako líbilo se mi to, když jsem to měla narovnaný, ale to prostě nedrželo, takže jsem si ji nechala dorůst a vidíte, že už mám dlouhou ofinku, už mám radost a prostě dá se s tím dělat víc věcí, než s tou ofinou. No. Takže dlouhá ofina. Nahoru nebo dolů? No jo, jako rozpuštěný nebo svázaný. No radši mám drdol, protože je to pro mě pohodlnější a tady to už mě leze na nervy. Nevím, tak mám autoškolu, tak nevím, jestli... No možná si udělám jenom takhle jakože culík. No budu vypadat, kde byla, ale to je mi fuk. A je to pohodlný, jak se mi to padalo do obličeje, tak ještě přiřízení. Ne. A to je všechno o vlasech, ještě tady jsou nějaký random otázky, jako nahodili. Déšť nebo sluníčko? Ježišmarja, samozřejmě sluníčko. Kdo chce déšť? Chci sluníčko. Dneska svítilo, už zase nesvítí, takže... Léto nebo zima? Léto. Zimu mám ráda, jen když je sníh. Ale stejně mě to přestane bavit, léto ani tolik ne. Takže léto. Podzim nebo jaro? Jaro. Podzim je takovej nuda. Já mám radši to jaro, když se ta příroda prostě probouzí, začíná svítit sluníčko, začíná všechno růst, to se mi hrozně líbí. Čokoláda nebo vanilka? Co? Já nevím, jestli jako vůně nebo... Kdo jí vanilku? No tak vůně asi vanilková. Jídlo, čokoláda, nevím, co to je. Východní pobřeží, nebo ne, to tady jako asi pobřeží nenajdu, nás na vesnici.
No a to je teda všecko už z těch otázek, co jsem si vybrala a dávali smysl některý, takže budu ráda, když tenhle tak uděláte třeba taky. A zase spolu uvidíme v budoucnosti. Takže mějte se krásně a ahoj!